kolem, protože jste jeli dokola a ještě kolem. Dokola kolem? My nejsme televize, takže diváci nevědí, že Filip s Tomášem dneska ani nepotřebovali židli, protože si židli vozí vlastně celý den sebou. A jste oba dva na vozíku. A Renda, a to se zeptám Rendy úplně na začátek, Renda je sparring partnerem, průvodcem a hybatelem, nebo já nevím, nohama, vašima nohama. Vy jste se, kluci, poznali až po tom, co jste byli na vozíku, nebo už jste se znali z dřívějška? Jasně, až po tom, co kluci usedli na káry, vlastně mám takovou speciální práci, autodopravu pro tělesně postižený a vlastně při té práci jsme se potkali, takže známe se, nevím, cirka 10 let. Asi i víc možná. Odhadem 10 let a prostě tak nějak jsme si sedli a je to. A už jste jeli. Já ještě kluku se zeptám, protože možná by ten dotaz určitě padnul tady. A to, jak jste se na vozík dostali, že jo? Protože... Tak u mě to byla klasická mladistvá nerozvážnost. Skok do vody 16 let, jak se mi to stalo. Takže za to, že sedím na vozíku, si můžu sám vysvětlit v podstatě. Nejsem rád, že sedím na vozejku, ale jsem rád, že jsem si to udělal sám, že nemusím být na nikoho naštvaný, maximálně sám na sebe. Filipe, takže to já jsem úplně opačný případ. Zase já jsem k tomu přišel, jak se říká, jak slepej k houslím. Mě porazil jeden motorkář. S hodou okolností to byl soused, můj kamarád. Jeli jsme tam u nás na vesnici se koukat, jak bude jezdit po zadním kole. Seděli jsme na krajnici, tenkrát na fichtlech ještě. A jel po zadním kole, no. Párkrát projel kolem a nějak naposledy mu to nevyšlo, takže mě trefil od té doby, takže od 17 let. Takže v podstatě skoro stejně. Filip je o něco starší, takže... Ale nevypadám. Já to znám teďka z jednoho televizního seriálu, že je, myslím, 47, ale vypadám na 42. Já jsem na vozíku už asi 15 let. Filip... Asi 22 a prej 20 je nejhorší, pak už si člověk zvykne, tak... Já jsem chtěl zrovna říct, že už si větší část života si prožil na vozíku a Filip to má skoro půl na půl, že jo? Tak. Půlka bude za chvíli, no. Tak pojďme se vrátit těm cestám a vůbec ke všem starostím a problémům, který to sebou nese. Kdo z vás dostal ten nápad, že byste vyrazili? Ten nápad, já si osobně myslím, že vzniknul v našich hlavách jako ne jedný, ale prostě ve všech. Jako prostě jednou jsme si řekli, že bychom rádi někam vyjeli. Všichni tři máme rádi motorky. Už dlouho jezdíme my vzhledem k tomu, že na motorce nemůžeme, tak máme 4kolky. Podnikali jsme různý výlety, ať je to výlet na Ukrajinu, výlet do Rumunska nebo tady po České republice. Tak jsme věděli, že nás to táhne a pochopitelně jsme i viděli různé dokumenty o cestovatelích na motorkách, kteří se tady tímhletím způsobem nějakým zabávají. Baví je to. Z hodou okolností všichni tři jsme určitě viděli dokument, který se jmenoval Long Way Round a Long Way Down a u toho jsme zjistili, že je to pravý, co nás asi tak táhne. Nevím, o čem ten dokument byl, ten jsem ani neviděl. Byl to, tuším, že Ewan McGregor a Charlie Borman, slavní herci, tak vyrazili Long Way Round, jak říká název, tak to byla cesta vlastně po rovnoběžce kolem dokola země. A Long Way Down byl dokument, kdy vyráželi vlastně z Anglie, kde bydlej, přímo po poledníku dolů do Kapského města. Tak. Krásný dokumenty, byla to inspirace částečně, bych řekl. Už teda jenom tím, že jsme, že prostě jezdíme, tak to byla možná motivace k tomu prostě se sebrat a vyrazit. Že do té doby jsme vlastně dělali výlety do Rumunska, kde jsme jezdili takzvaně hvězdicově, že jsme někam dojeli, na Valníkách jsme si tam dotáhli 4kolky, motorky a z jednoho místa jsme vyráželi.
Vždycky jsme se pak vrátili zpátky na noc domů a druhý den zase na druhou stranu. No, vzhledem k tomu, že je to krásný, lidi, s kterými tam jezdíme, máme moc rádi, ale osobně jsme zjistili, že nás to až tak úplně nenaplňuje. Nebo naplňuje nás to, že to máme rádi, ale čas je neúprosný a člověk nemá tý dovolený tolik, takže si musí vybrat to, co ho víc zajímá, nebo to, co ho víc baví. Takže my jsme si vybrali to, že si chceme vzít všechny věci s sebou, zbalit to na 4kolku, na motorku a vyrazit někam prostě daleko za dobrodružstvím. Je to takový vandr na kolech prostě, no. No já, když jsem si uvědomil, že vlastně už jenom jak komplikovaný byl v uvozovkách ten přístup do rádia, že 9 schodů a schodek cestou tam a jo, tak myslím, že takových překážek jste na cestě museli potkat 1,000,001. Že? No, my jsme si ho za těch 10 let vycvičili, takže tady pár schodů to... Já nabídnu vám všem, kteří právě teď posloucháte Rádio 1, naší e-mailovou adresu studio@radio1.cz, případně ICQ Rádia 1 nebo telefonní číslo 224252524. Kdybyste se kluků chtěli na cokoliv zeptat, připojit se, nebo jim můžete psát na ten jejich facebookový profil. Každopádně jsme otevřený k jakékoliv otázce. Ano, dokonce se na to těší určitě. No. Ale pojďme teďka k té cestě. Já jsem viděl, Filipe, že máš problém i s rukou, že jo? Tak jak se dá řídit 4kolka, že jo? Jak se dá řídit 4kolka? To samé jak auto, když to má člověk dobře upravený, tak ten handicap tam, dalo by se říct, zaniká. Že člověk pak jako, jak říkám, když to má dobře upravený, ani neví, že potřebuje nějaký vozejk, nebo je to fakt jenom o tom, jak si to člověk fakt nechá upravit a vzhledem k tomu, že auta tady upravují firmy, není problém si předělat auto na ruční řízení. Je to složitější s těma 4kolkama. Kluk třeba nebo lidi, co jsou zlomení někde dole, tím pádem ovládají ruce, nemají problémy si sednout na jakoukoliv 4kolku, která má variátor, což je vlastně automatická převodovka, tak na jakýkoliv odjedou a zajezdějí si a dostanou se někam do přírody. U mě to je trošičku specificky, protože já 4kolku už mám asi nějak 3, dohromady asi 12 let jezdím na 4kolce s tím, že byl vždycky problém vymyslet nějakým způsobem brzdu. Jo, to byl pro mě největší problém, jak tady tohle vyřešit a dlouhou dobu jsem moc nebrzdil. Ale... Nestačilo ti to, jo? Všechno se... Jasně. Ale všechno vyřešil náš dobrý kamarád Standa Hegediš, kterýho bychom chtěli odsud pozdravit, který je shodou okolností také na vozíku, ale v hlavě to má tak spořádaný, že je výborný konstruktér a dokáže se do té situace dobře vžít, protože ty ruce má podobný jak já, má něco lepší. Volšový. Takže dokázal vymyslet brzdu, s kterou jsem schopný tu 4kolku teďka ovládat úplně na nějaký jiný úrovni, než jsem to ovládal dřív. Já jsem se na to ptal schválně, protože přece jenom, když řídíš auto, tak ten silnice na tebe neklade... No tak české silnice, jo, že jsou trošku hrbatý, jo, ale když jedeš do terénu, tak přece jenom cesta opravdu nebývá rovná. Jo, nebývá rovná, jasné. A ta pevnost... Ten úchop já v těch rukách nemám, ale je to vyřešený zase tím, že mám vzadu opěrátko na té 4kolce, když potřebuju zatočit, tak se zapřu spíš do toho opěrátka, přetáhnu ty řídítka a teďka mám 4kolku taková, která má posilovač řízení, tak je to zase úplně někde jinde posunutý. Jako. Je to mnohem komfortnější jízda na tom. Už jsem jich vyzkoušel pár, ale tady tahle poslední je opravdu dobrá, vyhovuje. Spíš než komfort, možná bezpečnější, no. Možná bezpečnější. Když si vzpomenu na ty předchozí. To jsme byli třeba jednou, na Ukrajině a tam hnedka první den to skončilo tak, že se ta 4kolka na mě převalila a propíchla mě, zlomila mi žebra, tady to žebro mi propíchlo plíce, no ale
To jsou takový, a na Ukrajině ještě. Takové drobnosti, no, ale na Ukrajině se to všechno dá vyléčit nějakou takovou medicínou, kterou tam podávají večer a všechno se dá vydržet, takže... Takže jsi v podstatě ani nevěděl, že máš zlomený žebra. Že mám zlomený žebra. Až jsem to pak vyřešil, když jsem se vrátil do Čech a nechal jsem se zrentgenovat a tam mě řekli, ale pane, vy máte zlomený ještě další žebra, 4 na druhé straně, co jste dělal? Takže o tom jsem ani nevěděl. Ale tak to občas tak bývá. No, pojďme se vrátit k té cestě, o které vlastně jsme chtěli mluvit. Vy jste vyráželi z Čech, nebo já nevím, co byla vaše startovací stanice, jestli to byla Praha, Třebíč, nebo... Jde o to, že celý ten koncept tady tohle je pojmenovaný dokola kolem, takže my se snažíme vyrážet po vlastní ose rovnou z domova a vrátit se zase domů. Takže teďka, vzhledem k tomu, že Tomáš je z Třebíče, nebo od Třebíče. Máme tam dobrého kamarády Hříbka, kterého bychom také rádi pozdravit. A to byla naše startovací stanice. Šlíbek. Hřib. Radek Hřibe, zdravíme tímto, čau. Ahoj Hřibe. Ahoj Radko. Kolik ta cesta, ta nejdelší, měla kilometrů, jestli jste to počítali? Jako myslíš teďka komplet celou cestu? Komplet ta celá, prostě od Hřiba, od Hříbka až do té Gruzie, nebo tuším, že jsme po asfaltu najeli nějakých 7 tisíc kilometrů, jakoby po ose a cirka 1000 kilometrů bylo plavba po moři. Jo. Takže dokupy vlastně 8 tisíc kilometrů. No vlastně, že původní myšlenka byla objet Černý moře po souši, ale protože jsme se rozhoupali, že vyjedeme asi během týdne, tak jsme nebyl čas řešit ruský výzkum. Jo. Takže jsme si cestu zkrátili do mikrofonu, jo. Přes Černý moře. Jo. Přes Černý moře. Tomáše. Tak my jsme tu cestu trošičku plánovali už. Já jsem si právě říkal týden, jo, to člověk neodjede pomalu na víkend do Třebíče, že jo. Jste řekli, že chceme udělat tady tuhle cestu, ale vzhledem k tomu, že máme tady ten handicap, že sedíme na těch vozejkách, tak potřebujeme mít minimálně 2 lidi, aby to nebylo jenom na jednom člověkovi, tu pomoc, kterou vlastně my potřebujeme během té cesty. Takže jsme věděli, že že s námi pojede Renda, který byl od začátku tady ty cestě nakloněný, ale zháněli jsme 4. do party a půl roku jsme ho vlastně zháněli, ne nějak intenzivně, ale máme kamarády, kteří rádi jezdí, že jo, ale je to problém v tom, že ta cesta jsme věděli, že bude trvat delší dobu, jo, a každý si nemůže vzít na takovou dobu dovolenou nebo neplacený volno, takže nakonec to skončilo, takže jsme celou cestu odpískali a řekli, no tak bohužel jsme nikoho nesehnali a nepojedeme. Bylo to, pro mě osobně to bylo takový velký zklamání, protože jsem se na to strašně těšil. Takže my jsme pak se snažili zhánět, ale nikoho jsme nesehnali. Nakonec to naštěstí dopadlo, takže zhodou šťastných náhod jeden den před odjezdem, nebo předtím, než jsme se teda týden před odjezdem jel kolem mýho baráku Renda s tím, že se za mnou zastavil, zhodou okolností tam byl i Tomáš u mě na návštěvě a řekl, kluci, tak buď pojedete se mnou, zase jeden odjíždím, s váma, nebo bez vás. Takže na nás bylo akorát rozhodnutí, jestli pojedeme nebo nepojedeme, což my jsme věděli, že chceme, ale museli jsme Rendovi říct, hele, tak jde jenom o tobě, jestli pojedeš s námi sám, anebo nepojedeš, takže já si osobně myslím, že by teďka k tomu měl říct něco Renda, protože byla to velká neznámá, on si musel uvědomit, že to nebude úplně jednoduchý asi. No, tak pravda, že možná, že v ten den, kdy jsme se tam sešli, tak to bylo taková střelba, jakože, že jsem si řekl, tak jo, to dáme nějakým způsobem a... To na nás zkusil, viď? Já myslel si, že nepojedeme. To taky, že doufal, že prostě... Ne, to určitě ne. Já jsem chtěl celou dobu, abyste jeli, prostě akorát, že okolnosti se vyvíjely tak, jak se vyvíjely a tak možná k tomu bych ze začátku řekl, jakože, že začátek té cesty bylo asi trochu větší sousto, nebo myslel jsem si, že jsem si ukous větší sousto, než asi bych dokázal zvládnout, ale
během, já nevím, týdne, 4 dnů se to prostě všechno tak nějak urovnalo, zaběhlo a bylo to úplně bez problémů. Kluci byli v tomhle směru, teda musím pochválit, úplně fantastický. Že... No, nezlobili, jo, poslouchali. Ne, hele, to je tak jako, tak jsme se o tom tady bavili, jak má člověk rád, když ho někdo obskakuje, tak kluci nejsou výjimky v tomhle tom, ale tady prostě fungovali úplně parádně sami. To teda klobouk dolů. Tak ještě, jak jsem tady říkal vlastně předtím, ohledně těch úprav těch 4 kolek, takže my jsme předtím zkoušeli někam, že jo, dojet, udělali jsme si rok předtím takovou cestu kolem republiky, která trvala asi 10 dní, s tím, že jsme neměli vyřešený třeba kurtování vozejku na ty 4 kolky, což jako... To jste tahli vozejk ještě? No, vozejk svůj, jako... Jo, tenhle ten vozejk. Jo, takže to byl největší taková překážka, která ráno člověka strašně zdržuje toho doprovoda, který je s tebou vlastně, aby tam nějakým způsobem na tu 4kolku dobře ukotvil ten vozejk, aby se ho cestou nestratil. A v tom nám zase pomohl ten náš kamarád Standa Hegeriš, který je tak šikovný a vymyslel ukotvení vozejku takový, že Renda ho tam, osobně si myslím, nestopovali jsme to, ale myslím za 2 minuty ho tam má ukotvený tak, že ten vozejk tam drží, že se o něj nemusíme bát, protože, jak říkám, tu první cestu, kterou jsme tady udělali po Čechách, tak jsme jeli a třeba ten vozejk někde zůstal, že jo, na silnice. To museli být lidi překvapení, vidíš. No, jak vy jste vyrazili z České republiky, já si tu mapu otevřu rovnou, ať se na to může koukat. Dokola kolem. A pojďme to sledovat, aby jsme to stihli. Jo. Takže já jsem totiž nevěděl, kterým směrem se to jelo. Jo. Ta linka tam nemá šipky. Takže... Jo, vidíš to je dobrá myšlenka na nějakou opravu. Ale jeli jsme to vrchní cestou tam a spodní cestou zpátky, protože ještě k tomu bychom chtěli dodat, že nemáme rádi zimu, nebo já aspoň mám třeba problém s termoregulací, takže jsme museli to trošičku jakoby popřemýšlet, kde bude větší teplo, kde bude větší zima a tak to nějakým způsobem naplánovat. Ale jak říkám, cestu tam jsme jeli do Oděsy, z Oděsy tím trajektem do Poty, do Gruzie a po Gruzii a zpátky přes teplý Turecko, který jsme si mysleli, že bude teplý. A zpátky. Turecko nebývá teplé občas, no. Nebylo. V horách, no. V horách. Občas nebylo, no. Tak která z těch zemí byla nejsložitější pro vás? Tak nemyslím jenom, co se týče třeba dopravní infrastruktury, ale co se týče lidí a přijímání toho, protože to není úplně standardní, že jo? Tak já si osobně myslím, že žádná země nebyla nejsložitější, všechny byly krásné a do každé země bych se hnedka vrátil, protože ty lidi, kteří jsme tam cestou potkávali, byli super a hlavně v té Gruzii osobně si myslím, že jsem po toho nacestoval už celku dost a nikde jsem nepotkal tak vstřícné lidi, jak v Gruzii. Přesně tak. A ještě u toho vy jste ubytování měli zorganizovaný dopředu, nebo jste řešili na místě, že jste se... Ne, to se všechno řeší flexibilně, prostě je to, jak jsem říkal, doslova vandr na kolech, prostě člověk najde večer flek nějaký už z lesy, u lesa. Jo, až takhle, jo, opravdu stanování. Ta cesta byla pojmuta jako nízko nákladová. Jo, takže žádný ubytovné hotýlky? Ne, úplně minimálně. Samozřejmě, když je člověk zmordovaný, prší, je potřeba, aby se taky dal dokupit trošku, tak se bydlení vzalo. Většinou to vycházelo na nějaký větší města, přijedeš, tak tam si těžko v parku si usteleš, takže tam se bralo většinou bydlení, no. A jinak venku, volně. Širák. Stan jsme teda s sebou měli. No, ale tady René je takový, že nechce moc stavět stan. No, když jsme ho kolikrát skoro prosili. No, to je to, jak jsme říkali, že se nechají obskakovat. Tak... A on v tom stanu taky spával, jako, ale my jsme ten stan měli postavený asi všude 4 dny, nebo já nevím kolik. Za celou tu cestu, jo. No je línej prostě. No ne, tak si to vemte, to je prostě... Ještě večer ho postavit dobrý, to všechno v pohodě, ale ráno, než se to zbalí všechno, zase se to nandá do těch je to mokrý, že jo, prostě často. Pakárna, usušit se to musí, prostě otrava. Zdržuje to. No, minimálně strávit hezký čas u kafe ráno, u cigárka, tak to je stokrát lepší. Když na člověka
půlnoci prší, tak to taky není nic moc. Ale tak vzhledem k tomu, že jsme bylo, si taky zažili. vzhledem k tomu, že bylo všude hezky a teplo, tak to ani tak nevadilo. To se pak ve vašem případě dost blbě utíká do nejbližšího úkrytu, že jo? Když ten úkryt není ani na blízko, tak je to hodně špatný. No. A jezdím v nějakým blátě na těch kolečkách, že jo? No to je další věc, že ty už jste říkal, že jste se jednou převrátil a dopadlo to, jak to dopadlo. Ne jednou. Ale jestli na téhle cestě jste zažili něco v tomhle smyslu taky, jo? Nějakou, já nevím, dopravní nehodu, nebo nějaký kolize. Myslím, že nic zásadního neproběhlo v tomhletom směru. Měli jsme teda možná, že kluci víc teda strach vůbec jakoby o zdraví, respektive o jejich zadky, protože přece jenom to není úplně jednoduchý celý den na tom stroji sedět. Slejzalo se z toho úplně minimálně. Takže byly takovýhle obavy a ve finále se ukázalo, že jsme měli třeba spíš víc technických problémů, jako co se týká strojů, než zdravotních. Tak vrátíme se i k technickým problémům. Kolik jste dávali denně těch kilometrů, tak? To máš zmapovaný asi nejlíp tohleto. Když jsme třeba pospíchali na ten trajekt, jo, do Oděsy, tak jsme jeli 300-350 kilometrů za den a maximum, co jsme udělali, tak bylo asi 450 kilometrů, což kdo jezdí na čtyřkolce, tak asi pochopí, že to je jakoby... No kolik jezdí, jakou to má rychlost, když jede po silnici po asfaltu? Tak ty naše čtyřkolky mají maximální rychlost 110 km hodně, ale my jsme měli cestovní rychlost 70, jo, takže nám to moc neutíká. Jo. Víceméně jsme se na této rychlosti dohodli, protože, jak jsem zmiňoval, nějaký ty technické problémy přišly vlastně hned po výjezdu, ještě jsme se nedostali vlastně ani do Maďarska, byli jsme někde na Slovensku a Filipovi odešel variátorový řemen, bylo hrozný horko, takže jsme řekli, bylo to tam rozpálený, když jsme to rozebrali všechno jak Dreyfus, takže jsme řekli, prostě snížíme tu rychlost, aby se ty motory tak nehřály a prostě ty čtyřkolky nejsou úplně stavěný na dlouhý jízdy, ale přesto se to na tom dá. A jinak zpátky k těm kilometrům v Gruzii, kde jsme nepospíchali, tam v Gruzii jsme strávili asi 17 dní, tak jsme jeli třeba 100 za den, 150. Někdy jsme nejeli vůbec. Tak člověk má aspoň čas jednak koukat kolem a potkávat lidi, že jo? Právě o to jde vlastně se tam na té cestě, to není jenom o tom, aby člověk hltal ty kilometry, to nejde, protože si to vlastně ani neužije. Osobně si myslím, že ta cesta je o tom, že člověk potkává lidi a s nimi se nějakým způsobem združí, seznámí a zjistí, jak vlastně oni tam žijí. Není to fakt o tom hltání těch kilometrů, protože to člověk může jezdit tady do kolečka a najede stejně, že jo. Jasně, když bude objíždět to dolů, tak... Přesně tak. Ale nepotká nikoho, takže fakt tam to je o potkávání těch lidí a když jako kouká se člověk na to, jak vlastně v dané destinaci člověk žije a co je tam rozdílného proti té naší destinaci. No, proto proč lidi normálně cestujou, že jo? Normální lidi, proč... Nebo tohle je důvod, proč cestují normální lidi. Jiní cestují třeba z jiných důvodů. Ale normální kluci jsou nenormální, no. Aha, tak... Pojďme se Vrána k vráně se dá. Tak Maďarsko to asi nebyla žádná složitost, že jo? To je rovinka. To je placka, tam by se dalo vypíchnout, já nevím, možná pohoří Fagaráš, to byla taková světlá výjimka, kdy Filip tady na mě gestikuluje, ale to nebylo úplně tak zajímavý. Mu se v Maďarsku líbilo třeba, jo? Jo, líbilo. Tam abych se vrátil k tomu Fagaraši, je to taková horská silnička, průsmyk. Jo, promiň. Fagaraš je už Rumunsko. Jo. Dobrý, tak co Maďarsko, tak vraťme se k tomu Maďarsku. Co se líbilo v Maďarsku? Maďarsko bylo příjemný díky tomu, že tam člověk třeba mohl dát někomu 10 euro na plišáka třeba.
že pomůže jakoby blíž. Jako chudším lidem, tak si Filip myslí, no. Přeberte si to. Tak to jsou nějaký záhady, tak si tady chlapci hrozí, že se porvou venku, jo, ale... No, šel bych dál asi. Teda. Dobrý, takže Fagara to byla taková zajímavá zastávka. To je dost vysoko, tam je dost vysoko. O tom jsme my nevěděli vůbec, nebo já aspoň jsem o tom nevěděl, tady o té cestě. Renda to četl na nějakých motorkářích nebo něco, že je to tak krásný přejezd přes horský průsmyk, takže vzhledem k tomu, že jsme spěchali do té Oděsy, tak tady to jsme si nemohli nechat ujít. Byly tam nějaký 2000 metrů. Jo, myslím, že nejvyšší bod byl. A to se stroje nevážili, když jste stoupali, já vím. Ne, tam bylo už jakoby trošku chládek, navíc jsme to chytli jakoby takhle v podvečer nebo pozdní odpoledne a to bylo úplně do pohody, to bylo pěkný. Jinak můžu doporučit teda, ono to není až tak úplně zvláštní třeba pro ty lidi, kteří cestujou a projeli si třeba na motorkách nějaký průsmyky v Alpách, je to hodně podobný, hodně srovnatelný, akorát, že je to rarita, v jaký je to vlastně placce. Jo, na jaký rovině, jedete v rumunském porovině a najednou tam prostě výlet nahoru a výlet dolů, no, prostě paráda. Rumunsko to byla poměrně dlouhá trasa, že jo, a koukám, že jste krosili hlavně hory, jo, nebo že jste jeli horama, hodně. Tak na placce člověk nic neuvidí, že jo. Ty hory jsou pro nás jako nějakým způsobem zajímavé. Adrenalín trošku. Je to určitě příjemná podívaná. Pak jste přijeli na Ukrajinu, teď už by to tam bylo složitější asi, že jo, to jste... No, čert ví, jak to tam teďka úplně chodí, no. Stihli jsme to. A to už jste měli koupený dopředu za lístky? Ne, taky ne. Taky vy jste věděli, kde jde parník a... Tam ty informace o těch lodích, vůbec o těch trajektech jako nejsou úplně jednoznačný. Tam jsme se vlastně dověděli, že loď jede jednou v týdnu, někdy, tuším, že to byla pondělí nebo kdy. A ani se nedali jakoby dopředu, nebo aspoň jsme to my teda nenašli, jako zabukovat nějaký lístky, nic. A vlastně taková rarita, že když se nám podařilo najít tu kancelář, odkaď, nebo kde jsme si mohli ty palubní lístky nakoupit, tak ani tam nám nebyli schopni říct čas odjezdu. Ani v té kanceláři. Jo, řekli, připravte se někdy kolem 4. hodiny na nakládání, a takže tam jsme se teda dostavili, všechno v pohodě. Ohromná teda byrokracie, to teda musím říct. Honí vás od čerta k ďáblu, nevíte kam máte jít, nevíte co potřebujete, nikdo vám ve svým podstatě nic neřekne a no, ale tak dobrý, tak tohle to proběhlo, zahráli jsme trošku na sociální strunu, což jakoby šlo. No ono, když přijdeš na 4 kolce, tak se to asi moc nedá, ne? Tak kluci, přesedli jste. Pochopitelně jsme nepřesedali, bylo to všechno na Rendovi, který tam opravdu běhal z jednoho okýnka ke druhému, posílali ho všude možně. A vytrpěl si to vlastně sám. Jako my jsme tam seděli na těch strojích a jenom jsme čekali, až on to chudák všechno vyřeší a my budeme moct najet do toho trajektu a tam nějakým způsobem se konečně uložit, ubytovat a trošičku si těm našim zadečkám odpočinout. A pak jste to nakonec dokázali teda. Jak dlouho jste čekali na tu loď? Abych se k tomu vrátil, takže my jsme ve 4 hodiny jsme byli připravení na nakládku, vyřídila se tato ohromná byrokracie a loď se dala do pohybu, tuším někdy kolem 5 ráno, až mezi 5 a 6 ráno. Jo, nikdo prostě není schopný říct, kdy. Možná mysleli ve 4 ráno, že jo? ne, tam byl jako ještě předprostor. Zavřená brána a ta se otevřela v ty slibované 4 hodiny teda. Tak. No a pak jak to trvalo dlouho? To trvalo asi dost dlouho, ne? Tak den, 2? 3 noci. 3 noci, no tak to je dost dlouho. To je dost dlouho a bylo to zajímavé v tom, že to nejsou takový ty klasické výletní parníky, který člověk zná, ty trajekty, kterýma se člověk běžně občas jakoby pohybuje, tak to jsou trajekty, které vozejí většinou kamionáky, s kterýma já osobně jsem nikdy dřív nepřišel do kontaktu a takhle tady to bylo pro mě takové
první zkušenost a určitě na ní nikdy nezapomenu, protože takové družení, které na té lodě probíhalo, bylo hodně příjemné. A to se obešlo bez zlomených žeber tentokrát, jo? To jsem tam akorát odnesl asi zlomeným palcem na noze. To byla poslední noc a nějak se to tam jsou všude takový dveře, že jo, velký schody. Jasně. A takový, takže asi jsem tam někde zavadil. Zakopl. Poslední večer jsme se hodně loučili a tak. No tak to potkali jste třeba někoho potom ještě na té cestě? Mně už se stalo několikrát, když jsem jezdil stopem po Evropě, že jsem potkal lidi třeba po týdnu, nebo... No, tak my jsme tam nepotkali nikoho. Toho kamionáka nějakého, nebo... Ne, nepotkali, ale byli fakt jakoby příjemní, protože třeba, to je jenom taková vsuvka, my jsme měli kajutu pro 2 lidi a druhá kajuta byla vedlejší, kde měl z nás spat jeden, ale nechtěli jsme se od sebe vlastně ani nějakým způsobem odtrhnout. Byli jsme takový siamský trojčata, takže jsme se střídali. Vždycky 2 měli spat na posteli, že jo, ale vzhledem tam ta postel a jeden na zemi, že jo, ale a vzhledem k tomu, že tam byla palanda, takže Renda zvýšně si vlezl na tu palandu, že jo, a my jsme se s Tomášem měli střídat, ale aby to bylo spravedlivý, tak nakonec poslední noc jsem se probudil na palandě a nahoře. Nevím, jak jsem se tam dostal teda. Tak abyste to užil taky zhora. Pojďme do té Gruzie. Říkali jste, že ta vás jako překvapila možná, že to je jiná kultura, úplně jiná kultura, že jo, proti těm evropským. Tak každopádně celý ten východ je úplně jináčí, že jo, než když se člověk zbalí a jde do Francie, do Itálie, do Španělska, je to úplně tam je to pořád podobný, že jo? Tam je to hodně podobný. Ale tady ta Gruzie, člověk tam putuje po těch horách a vidí fakt jako lidi, v čem se dá vůbec fungovat, přežívat, tak je to změna, velká změna. Člověk si pak uvědomí, že když tady člověk brečí nad tím, že se má špatně, tak... Že má jenom jednu televizi, protože bych chtěl ještě na záchod, že nebo... Tak ať si jede podívat někam jinam a pak zjistí, že my se tady máme jak prasátka v žitě. Tohle už jsem mnohokrát zkonstatoval, když jsem se vracel z cest a viděl jsem, ale to i v evropských zemích, jo, to není jenom, že by to bylo na východ od nás nebo hluboko na jih, tak si myslím, že tak špatně se tu nemáme, i ti, co se mají nejblběji, jo. Já si to taky myslím. Jsem o tom přesvědčený úplně 100%, že ten život tady, i když někdy není jednoduchý, tak oproti různým státům, tak je to nebetyčný rozdíl. Já tak nemyslím jenom teda to materiální zajištění, jako ono, když vidíš, co si nakupují i lidi, kteří jednoznačně nevypadají jako bohatý, jak draží s těma plnýma vozíkama v krámech, ale to se týká podle mě i lékařské péče. Možná, nevím, jak jsou na tom, jestli jste se potkávali třeba s handicapovanýma lidma, kolem, nebo jestli jste nevyhledávali. Nevyhledávali, ale viděli jsme třeba cestou, že někdo jel po ulici na vozejku, ale neměli jsme... Jako nezdravili jste se, jako se zdraví kamionáci třeba. To už bylo třeba v noci, takže jsme ho tak zahlídli letmo, ale nějak, že bychom se jich jakoby nebo že bychom se jim vyhýbali, to určitě ne. Rádi bychom se třeba s někým seznámili, ukázali jim, že třeba i když má člověk nějaký tady ten handicap, tak že se to dá nějakým způsobem překousnout a dá se podniknout zajímavý výhled. Máme před sebou necelých 20 minut. Ještě já posluchačům nabídnu ještě jednou e-mailovou adresu studio@radio1.cz nebo ICQ Radio 1, případně telefonní číslo 224252524. Gruzie, tam jste vyjeli jak vysoko, jestli se můžu zeptat, že jo, Gruzie to jsou hory. Severní část Gruzie jsou hory, je to pohoří Kavkaz. Nevím, jestli má smysl zmiňovat jako nejvyšší místo, tam bych se spíš zmínil o oblastech, který jsme tam projeli. Tam to bylo hrozně hezký. Svanetie, oblast Svanetie, kdysi jsem o tom čet a bylo to tak poutavě napsaný, že jsem si říkal, že se tam jednou prostě musím podívat. Jinak, co k tomu dodat?
Další ta oblast, jo, krásná je oblast Tušety. A tam jsme vlastně přejížděli horský průsmyk, který byl ve výšce 2,9. Protože my jsme tady nedávno zrovna s Danem Přibáním se mluvili o tom, jak člověk stoupá i do těchto výšek, že už začínají mít i motory problém, že klesá jejich výkonnost. Což oni s těma trabantama problém určitě měli, jestli jste to i pocítili vy třeba. Ne. Protože ten stroj je poměrně zatížený, že jo? Protože jste tam seděli vy, já jsem koukal, že jste pomalu ani neviděli ven, jak jste tam měli nabalený ty zavazadla. Ty stroje mají dostatek síly na to, aby to vytáhli. Pocítili, jako. Jo. Určitě ne. Tam možná by stačilo zmínit, že vlastně díky tomu, že člověk stoupá tady těma horskýma průsmykama, dostává zabrat, díky tomu, že člověk svítí, nabíjí telefon, že jo, tady to máš, je tak zmostaný, že si musel i vyhřívat ruce, tak najednou ten stroj to pocítil, jako takže není, že to prostě není úplně ideální a od té doby se nám stalo to, že jsme začali řešit problém s tím, že se pokazil alternátor, takže od té doby, co jsme se vrátili z těch horských oblastí toho Tušety, tak najednou jsme museli řešit problém, který se jmenoval alternátor. Já bych se jenom ještě vrátil možná k tomu výkonu těch strojů. Ten Dan Přibáň, jakož to jeli trabantama, tam je jakoby to takový... dvoutakt, že jo? Za prvý je to dvoutakt a bez nějakého střikování, což vlastně my už dneska u těch strojů máme. A to střikování dokáže eliminovat tu nadmořskou vejšku, jo? Že jakoby řičí vzduch, míň kyslíku, takže tím ty stroje bez střikování ztrácejí obrovský výkon. To je 10 koní, nebo jak to ne? Nevím ten nějaký přepočet, ale... 3000 metrů, 10% výkonu, no. Jo, tam jenom jde o to, že i když se stlačí vlastně ten vzduch, který je tam nasátý, tak díky nižšímu obsahu kyslíku menší výbuch nebo horší hoření, jo, nebo... Dobrá, přijedeme z Gruzie do Turecka, vidím, že jste jeli po pobřeží. To mohlo být docela zajímavý. A Turecko už v podstatě zajímavý nebylo, protože jsme spěchali domů. A Turecko bylo zajímavé akorát díky tomu, že jsme tam netrpělivě čekali na náhradní díl, na ten alternátor, který se Tomášovi spálil a díky tomu jsme neviděli oblasti, které jsme si naplánovali, nebo které jsme chtěli vidět. Takže jsme to museli zkrátit, nebo zkrátila se ten výlet se zkrátil díky tomu, že jsme 5 dní museli být na jednom místě a čekat, než se turecká byrokracie uvolní k tomu, aby nám vůbec předala ten díl, který jsme si nechali z České republiky poslat. A místní zástupce to nepřešel. Já vím, že jsem tu měl lidi, co jeli autama po Africe a tam měli problém, že i místní zastoupení značky jim nebylo schopno opravit to auto. Nám se ten problém stal vlastně v horské oblasti v tom Tušety v Gruzii a my jediný, co jsme vlastně byli schopni udělat v Gruzii, samozřejmě zastoupení žádný nebylo, tak jsme si ten díl nechali poslat z České republiky, naplánovali jsme si zhruba nějaký dojezd, že díl přijde za 3, za 4 dny. Řekli jsme si, budeme zhruba v těchto místech, našli jsme si na internetu hotel, na recepci jsme nechali poslat ten náhradní díl. Bylo to všechno v pohodě, díl se odeslal z republiky ve čtvrtek, a mezi tím teda byl, abych to upřesnil, byl přejezd do toho Turecka. Jo, my jsme za ty 3-4 dny jsme přijeli do Turecka. No, takže díl odešel ve čtvrtek tady z České republiky. V pátek jsme měli informaci o tom, že je v Istanbulu, v hlavním městě Turecka. A my vlastně jsme přijeli na to místo až v pondělí. A od pondělka do pátku jsme řešili další obrovský byrokratický problém dostat to z toho Istanbulu z celního skladu vlastně do 500 km vzdáleného města do Samsonu. Ale dostali jste. Dostali jsme. Jo. Podařilo se. Tak nakonec jste zvítězili. Díky teda pomoci všech okolo. No, nebudem se k tomu vracet. Vidím tady Samsung. Jo.
A pak jste už vyrazili přes hory, zase vidím, až do Istanbulu zpátky. To už byl takový víceméně zrychlený přesun. Potřebovali jsme být vlastně na konci srpna doma a už nám nezbývalo moc dní. Z toho Samsunu to bylo nějakých 2,5 tisíce kilometrů, který jsme museli ujet asi za 8 dní, což znamenalo sedět na ty 4kolce od rána do večera a... No já právě při těch 70 kilometrech, že jo. To už nebylo, ty zrychlený přesuny už nejsou tak zajímavý. Promiň, Tomáši, my jsme ti skočili do řeči. No takže už fakt z toho Samsunu to bylo fakt vyloženě... To už byla jenom jízda. Dojet domů, no. Takže v Istanbulu ani Hagia Sofia, ani baklava. Tak já jsem pochopitelně, když už jsme projížděli Istanbulem, tak jsem říkal, když už jsme tady, tak to musíme aspoň nějakým způsobem projet. No, tak tady Tomáš k tomu nebyl úplně nakloněný, ale naštěstí jsme ten Istanbul projeli, neviděli jsme všechno, pochopitelně to se nedalo stihnout, ale aspoň i nějaké ty mešky v dálce jsme viděli. Takže přece jenom velitel byl, jo? Velitel byl Tomáš, ten byl velitel ranních odjezdů. No, kluci jsou taky spáči, oni ráno se jim nechce moc stávat. No tohle je dobrý, když se spí venku, že tak tě zbudí ptáci vždycky ráno, když začnou řvát, tak... Jo, nebo tu a tam kolem jdoucí, nebo... Tu a tam zima, tu a tam kolem jdoucí, je to pravda. Takže tam déšť. Dobrá, pojďme se vrátit v těch posledních pár minutách ještě k cestě a pak se vrátíme obecně k té problematice vozíčkaření. Na cestě, kde jste zažili jste někdy okamžik, kdy jste si říkali, že už konec, že už to prostě zabalíte, pošlete věci domů trajektem nějakým a jestli tam byl takový okamžik. Že jste se zhádali a řekli jste, že už prostě... Já myslím, že jsme se nezhádali, ale pro mě byl třeba nejhorší okamžik to dobíjení, jakoby stroje, když jsem si představil, kde jsme. Jo. A že jsme se s tím hodně jakoby natrápili, tak to už jsem říkal klukům, že to tady prodám a sedám na letadlo a odlítám. A ono tam žádný nelítal. To je... Takže... A nevím, tohle byl možná jeden jediný moment jakoby pro Tomáše, ale jinak ne, musím říct, že... To všechno v pohodě, jako. Jo. I z ponorky jsme třeba za začátku tak nějak měli strach, říkali jsme si, je to dlouhá doba, strávit to vlastně jakoby denodenně spolu, tři lidi. Určitě to znáš, je to prostě problém kolikrát. Právě já se ptám, protože kluci byli hodně odkázaní vlastně na tvojí pomoc. Jo, to znamená, že kdyby jste se pourážili... Jo, nebo... Když mě zlobili, tak jsem se na ně vyprl. Já nechal se tam prostě někde stát. Jo. My jsme právě tady Renda cestoval někdy s kamarádama prý jednu noc spali každý v jiném koutku nějakýho paloučku, tak... Každý svůj oheň. Každý svůj oheň a my jsme se snad... To se nám nestalo, no. Ale byla to vlastně první taková dlouhá cesta nebo dlouhá doba, kdy jsme spolu takhle strávili čas a říkali jsme si, jestli něco přijde nebo nepřijde, ale vzhledem k tomu, že se si myslím známe hodně do detailů, tak si dokážeme říct cokoliv a nejsme jak nějaký báby, který prostě na sebe budou koukat ještě za týden na kyselo, přesně tak. Takže a osobně si myslím, že jsme se tam nebyl čas ani se zhádat. Ta cesta tak strašně rychle utekla a my jsme takový, že se vlastně ani nehádáme, protože proč bychom se měli hádat, to je nesmysl. No vlastně, když jste, teď dochází, když jste byli 7 hodin na strojích, že, tak jste se spolu nekomunikovali a konečně se spolu bavit večer možná bylo i vzácností, že, to ještě... Tak my jsme se společně vždycky bavili na benzinkách, protože ta 4kolka má dojezd tak 160 km. To jsem se chtěl zeptat, jak? 160 km, takže byly dny, kdy jsme 3krát museli zastavit na benzince a tankovat, že? Takže ten přejezd toho Turecka, to už bylo fakt jakoby hltání těch kilometrů a zastavit na benzince, tam dát rychlý kafe, natankovat a zase pokračovat v další benzince. Večer se třeba otevřela nějaká lahvinka vína, tak... Jo, dokázali jsme se takhle příjemně. A když už jsme narazili na to palivo, to mě zajímalo, jestli byl problém s palivem někde na cestě, jo? Protože právě díky tomu malému dojezdu
A destinace jako Ukrajina, myslím si, že ani v Gruzii taková hustá síť čerpacích stanic, jako je u nás, nebude. Že? Určitě nebude, ani není, ale my jsme každý. Já jsem měl vlastně 10 litrů v kanistrech, Renda měl 4, Tomík neměl žádnej, ale nikdy nám ten benzín nedošel, nebo tak, že bychom měli úplně sucho v kanistrech. A dokonce jsme se snažili tankovat na benzinových stanicích, u kterých se mohlo platit bankomatníma kartama, protože my, když jsme vlastně tu cestu začali, tak jsme ani nevěděli, kolik, jaká měna jakoby v přepočtu, jaký je kurz, a v podstatě úplně nejjednodušší dá člověk tam starčí kartu, ani neví, co to stojí a nemusí ho to trápit, jestli za rohlík dá 5 korun nebo 10 korun. No, takže trápí ho to, v okamžiku, kdy mu to napíše, že karta... No prázdná, no, ale tak to se nám nestalo, protože my nejsme nějak rozmlsaní a my jsme šetřili kluci. Takže největší položka byla jenom za benzín, protože ty 4kolky jsou takový dost náročný tady v tomhle 10 na 100, tak je to hodně velký jakoby zásah. Benzín, přesně. A když vám v Turecku stojí 50 korun litr benzínu, tak je to takový drahý, ale jako to si nestěžujeme, že to prostě to tak žere, my s tím nic neuděláme, je to prostě tak. A říkám, v té Gruzii a nikdy se nám nestalo, že by nám došel a nemohli jsme prostě platit kartou, jo. Protože fakt jako všude to takhle šlo. Vybírali jsme si benzinky, kde to šlo, protože neměli jsme žádnou hotovost. Jsou úseky, já se k tomu ještě vyjádřím, že jsou úseky prostě na cestě, kde je potřeba trochu na to myslet dopředu, ale není jich moc. Tam vyloženě snad jedinej byl to Omalo, kdy se jede cirka, já nevím, 50 kilometrů horama nebo územím jako nikoho, nebo bydleným, na konci je vesnice a takže vy dojedete tam a 50 kilometrů se zase vracíte zpátky, takže tam trošičku tam byl, jakoby, že nám docházel benzín, ale fakt jako nestalo se, že by chudák Renda musel tlačit. Jo, nebo běžet někam, že by vzal kanistr a utíkal přes kopec. Ale tam by se to určitě nestalo, protože tam ty Gruzinci jsou tak pohostinní, že místo gruziniaků nebo vína by vám do toho opravdu nalili benzín a mohli byste pokračovat dál, takže toho bych se vůbec nebál. Je to potom zase takový zpestření té cesty, protože nikdy nevíte, co vás potká. Že jo, když vám dojde benzín, je takový nepříjemný, ale to se vždycky může stát. Na strašidelnou věc jsem se ptal teďka ještě nějakou pozitivní. Došlo během té cesty k nějakému setkání, na které nezapomenete, s člověkem, který se k vám zachoval nějak, jak jste nečekali, pomohl, já nevím, co vás překvapilo? Těch lidí vstřícných a jakoby nám nakloněných. Potkali jsme jich spousta dobrých, spousta opravdu kvalitních lidí. Možná za vypíchnutí by stál jeden staroušek, co byl vlastně běženec Abcházie z části Gruzie teda. Možná z kluků, jestli by se k tomu někdo chtěl vyjádřit. A určitě tady tohle staříka jsme potkali cestou ve vesničce Nakra. Šel tam s nějakým výrobkem, který on dělal, nebo na brousici, já nevím, jestli nějaký dláto nebo něco, protože on byl řezbář. A z okolností měl jednu ručičku zkrácenou, nevím, kde o ní přišel, nebo nám to možná říkal, že ji prostě usekli. A ten byl tak vstřícnej, nebo ten měl z nás takovou radost, když nás viděl, tak hele, vy budete u mě bydlet a tady máte krabičku cigaret a tady máte upečený čerstvý kačapury, že ten nás tak chalupa podepřená kulama. Přesně tak, a ten nás tak pohostil, že ještě nám dal na cestu. Jo, na toho člověk rád vzpomíná, to sami vzpomínáme rádi na lidi, kteří jsme potkali v Užguli, nebo Gogiho, kterýho jsme potkali v Omalu. Jako jsou tam lidi, na který člověk nezapomene. Že nechci na někoho zapomenout, ale třeba Gennadij, zase Ukrajinec, který cestoval na motorce se svou přítelkyní, tak ten taky jsme do teďka v kontaktu nějakým způsobem. Jo, je to příjemný se setkávat s lidma, protože každý má nějaký osud
oni ti přiblíží tu svou kulturu a je to hodně příjemný. O tom ta cesta vlastně je. Člověk neví, kam jede, ale vždycky někoho potká. Dobří lidé jsou všude, že jo? Přesně tak. A opačně taky, no. Speciálně v té Gruzii, jako fakt se to musí vypíchnout. Mají nás jako Čechy, mají obrovsky rádi a vlastně ani se nám nepodařilo moc zjistit proč, ale jsme tam všude vítaný. Vědí o nás hodně. Zajímavý, člověk by to nečekal, že jo? Vůbec, absolutně. Že i náboženské je to úplně jinde, že jo? Prostě co se týče typově. A teďka mě vlastně napadlo, jakou příhodu to by mohlo říct Renda o tom, že jsme se vlastně setkali s takovou menší nepříjemností, což byla vlastně krádež telefonu. Tak nám k tomu něco Renda řekne, co se tam odehrálo. Zázrak se tam odehrálo. No, nevím, jestli má smysl se o tom zmiňovat. Vám ho ukradli, nebo vy jste ukradli někomu? Tak jsme to měli nízkorozpočtový, ale... jsme tam na loupežnický výpravě. No, stala se taková věc, že nechali jsme se, byla noc, prostě neměli jsme samozřejmě klasicky kde zabivakovat. Místo k tomu taky nebylo úplně ideální, byli jsme zrovna v kopcích, poprchalo docela zima, tak jsme sjeli na nějakou boční cestu, dojeli jsme k nějakému opatství. A tam teda se nás po chvíli domlouvání ujali místní, nevím, jak je nazvat. Pravoslavní. No. A nicméně teda ujali se nás, nechali nás bydlet v rozestavěném domě, byla to vlastně jakoby hrubá stavba jenom s oknama. Taky obrovsky nás pohostili, nechali nás tam jakoby se vyspat. Ale nicméně, přijeli jsme na to místo, nastěhovali jsme se ne s úplně všema věcma jakoby dovnitř, koukli jsme, kde teda nás nechají přespat. Nicméně byla to taková samota, že jsme veškeré věci, co se týká, nevím, navigace, telefonu, všechno, co člověk má jakoby na motorce, jak to zůstalo venku. My jsme s klukama pojedli, já jsem šel teda, protože tam bylo pár schodů, tak jsem šel, že nanosím věci dovnitř. No a v ten moment jsem zjistil, bylo to, já nevím, 11 v noci, zjistil, že prostě chybí telefon. Jo? A teďka člověk si řekne, no tak je to docela průser, že jo, kontakt s rodinou doma tady, pracovní kontakty, prostě to je to problém. Na cestu, že jo, když se ti něco stane, to je ještě větší problém, že jo. Přesně tak, mohli jsme se s klukama rozdělit, jo, prostě nemáš komunikaci, to je to problém. Tak nicméně, asi, já nevím, 20 kilometrů před tímhletím místem jsem skoro upadl, tak jsem si myslel, že mi tam ten telefon vypadl, vracel jsem se pro něj, samozřejmě telefon tam nebyl. Tak už jsme ho odepsali, šli jsme si lehnout. Měl vypnutý, že jo, samozřejmě. Jasně, zkoušelo se na něj volat a šli jsme si lehnout. Ráno se probudíme a telefon, milej, byl zpátky strčenej na motorce v tom držáku, kde původně měl být. Zázrak, gruzínský zázrak. Tak. No, takže nechci nikoho podezřívat, to nemá smysl. Tušíme asi co se tam stalo, kdo to mohl udělat. Byla to taková nepříjemná a ve finále teda jakoby příjemná záležitost. Taková lotrovina. Mám poslední minuty, když se odhrneme od cesty, jestli teďka kluci jako vozíčkáři, my jsme o tom tady mluvili předtím, než jsme začali vysílat, spousta lidí neví, jak se k vám má chovat, že? I na té cestě jste to zažili určitě, že někdy lidi byli rozpačití. Oni nevěděli vlastně, s kým se setkali. Vy jste segli vlastně na stroji, že? Na strojích, takže na tom to není poznat. Je poznat to, že si vezeme něco, co tam nepatří. Tam nepatří, ale to ty lidi neví, co to je, protože si mysleli, nebo se nás náhradní kolo ptali, co to je, že? Jestli si tam vezeme kola, na kterých tam jezdíme a fakt jako, byli jsme pro ně nějakým způsobem taková velká atrakce, takže vždycky se k nám seběhli a vždycky ty samé otázky, kolik to jede, kolik to stojí, kolik to žere a co to máte tady jakoby na těch nosičích.
tak ve svým podstatě ze začátku jsme jim to vysvětlovali, že nechodíme, že to jsou naše vozíky, no a pak už ne, že bychom si z nich chtěli dělat legraci, ale pak jsme ve svým podstatě jim říkali, že to když jedeme na dálnici, jak tam přehazujeme kola. Aby to rychle jelo. Menší odpor, že jo? Já jsem to spíš myslel tak, jestli lidi třeba i tady, nemyslím jinde, dělají nějakou chybu, co se týče třeba chování k vozíčkářům, já nevím, ve smyslu nucení pomoci, nebo naopak, kde pomoci, ale spíš jak pomoci. Tak já si osobně myslím, že se tady ta situace strašně zlepšila. Jo. Dřív se mi stávalo, že jsem někde zaparkoval s autem a někdo se ke mně hrnul a začal mě tahat za ramena, že viděl, že přesedám na vozejk. Spíš mi to ublížilo, nebo spíš mi to nepomohlo, než aby mi to pomohlo. Ale teďka, co já tak mám už vypozorovaný, že lidi jsou tací, jdou okolo a normálně na rovinu se tě zeptají, chceš pomoct, nechceš pomoct? A já jim řeknu, jo, nepomož mi, to je úplně nejlepší otázka. Ne se k němu prostě bez hlavy vrhnout a tahat ho za ruku, za nohu. Ale říkám, to v poslední době já to vidím tak jakoby hodně pozitivně, že ty lidi s tím nějakým způsobem, jestli už se setkali, nebo nevím, ale je to příjemný, když jakoby člověk ti řekne, hele, chceš pomoct, nechceš. To je úplně nejjednodušší a nejlepší. Protože těch bariér je strašná spousta, že jo? Těch bariér je pochopitelně spousta. Ty ulice už se rovné, že jo? Tam už se dělají nájezdy na chodníky, podobné věci. Dělají, no, ale je to prostě... Ale jsou to hospody, doprava, já nevím, kde jsou ty problémy největší, že jo? Dostat se do hospody možná jo, ale dostat se na záchod už může být problém, že jo? Když si dáš tak to je problém, no, tak s tím člověk už tam do té hospody jede, že ví, že bude problém, že? Ale tak jako my s tím nic neuděláme, můžeme s tím udělat to, že se do těch hospod budeme víc a víc jakoby pouštět, což nevím, jestli... A vy jste učili, vy vlastně děláte edukaci, že jo? Přesně tak nevím, jestli by to nebylo jakoby kontraproduktivní, že potom člověk jakoby pak by nedělal nic jiného, než by v rámci edukace vychovával štandasty. Že by se obětoval svojí peněženku a játra. To ne. Tak jsme na konci, tak poslední poselství. Vyrazíte kam teďka? No pochopitelně vyrazíme ještě dál, než jsme dojeli teďka. Jaký je plán? V sobotu jsme měli nebo včera v neděli jsme měli nějakou schůzi. No a co jste vyschůzovali? No nejspíš asi zajedeme na Omula. To je jenom taková hádanka. Kdo chce, tak si to zjistí, kam to je, protože nechceme říkat, někomu už jsme to řekli, kam se chceme vydat. Doufám, že to dopadne dobře tak a že se ta cesta uskuteční, protože je to... Dá se to vyhledat na internetu dobře. Jo, určitě. Kdo bude chtít, najde si. A další věc je, ta cesta, co jste teď absolvovali, stála kolik? Na kolik vás to celý přišlo? Možná kumulativně asi, jo? My jsme se na to radši ani moc nekoukali, ale... No teď počítání z hlavy. Nikdy jste to nepočítali, jo? To víš, že jsme si dali jakoby, limit jsme to měli celkově nízko nákladový, že jo, takže jsme jakoby neřešili, nekoukali jsme, kolik máme v peněžence, vzhledem k tomu, že jsme to všechno řešili přes ty karty, tak až doma jsme potom měli zpětnou kontrolu nad tím, kolik jsme utratili, jo, ale vycházelo to na jednoho 6-5, tak si myslím. Jo, dohromady 150, 160 tisíc, to vycházelo dohromady všechny tři. Kdyby teď nás poslouchal někdo, kdo by vám chtěl přispět... Jo, určitě budeme rádi. Tak byste možná dojeli dál, nebo měli aspoň lépe vybavený stroje, nebo myslím si, že je stále co vybavovat. Jasný, to cestování je taky nákladný, ale to tady neříkáme kvůli tomu, aby jsme tady nad tím brečeli. Když to člověk chce udělat, tak si tady doma odtrhne od huby, že jo? Když to řeknu takhle. Ale zase nemůže vychovávat, když tam gasty, že jo? Potom to je... No. Chce to nějaký kompromis. Vezme. Pánové, děkuji vám moc. Děkuji. Začnu Tomáši, Filipe, Rendo i tobě. Myslím, že... Bez Rendy bychom to pochopitelně tady tu cestu nemohli udělat. Renda, nebudeme mu tady jakoby... Pochlebovat kolem huby, ale děkujeme. No a pokud byste chtěli vidět fotky z toho všeho, co jsme tady povídali, protože jak jsem viděl, je tam vidět, jak kluci spí i na těch palandách v té lodě, jak se loučili s těma terákama a podobně. Tak dokola kolem,
CZ anebo přímo dokola kolem na Facebooku. Najdete celý jejich profil. Ten vy navštěvujete a píšete si s lidmi. Snažíme se. Ten Facebook je pro nás takovej, jakože že jsme k tomu ještě úplně jakoby nenašli tu cestičku, ale myslím si, že na to cestování a na informování jakoby blízkých kamarádů a známých, co ví o tom, že jsme někde pryč, tak je to dobrý nástroj. Bezva. Tak jo, kluci. Děkuji vám moc, díky moc. My taky moc děkujeme. Mějte se krásně. Dobrou noc. No a já vám děkuji za vaše uši, které se věnovaly dnešnímu Ešosu. Příští